Ostrava 1, Borovice, už tam niekto sa dú. Samozrejme. Ste obecní. Pane starosto, opäť si to sečíš. Si rovnou naštěpkuje. Dobře. No, dobře, ale Bob to tam skoro taky dal. Bude muset asi trošku tu nápravu zúžit, protože se tam... Thank you.
Já. Tak mi říkal, že pojede pro fotografii. Pojede pro fotografii, aby nebyl mázlej. Pane říká, že je kapáte. Já trošku na mázlej. Thank you.
kolejí svého syna je kousíček vedle. Číslo jedna kříž, skříženou. Tak a poslední stoupání. A máme ho v cíli. Poslouchejte pozorně, pan Berdych, ročník 1949. Joha, potlesk! Samozřejmě, pan Bára se tomu nejdejší.
to je vidět tamhle. Pepo, mám tě zavolat. Ježíš Maria, Bobe, co tam děláš, ty vole? Ano, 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 ano. Při startování se vystřídalo už 16 lidí a pořád to nejde. Bobe, nepůjde to. Nepůjde to. Konec. No, bohužel. Já jsem ti fanděl. Hele, ještě máš druhý kolo. Času je dost. Takže já poprosím, jestli je tam někdo z pořadatelů, anebo poprosím i diváky, zatlačte mu to tam někam takhle na tu cestu, aby se vrátil zpátky tam na louku kolem Lesního divadla. Děkuju. Jak znám Boba, do druhého kola si to dá do pucu a pojede znova. Máme se na co těšit.